Ahoj všichni, vítám vás na kanálu Film Technika. Jmenuji se Karolina a jsem začínající kameraman. Videu se věnují necelý půl rok, ale zatím jsem měla možnost pracovat pouze na low-costových projektech, tudíž jsem se dostala pouze k technice, kterou jsem si buď sama zafinancovala, nebo to nebylo nic extra. S Film Technikou jsme pro vás připravili takový malý experiment, kdy mi bylo zapůjčeno profesionální vybavení na jeden týden, s tím, že na konci toho týdne je jedna velká akce, kterou já budu natáčet. Experiment probíhá hlavně kvůli tomu, aby jsme vám ukázali, jak složité je pro začínajícího kameramana pracovat s profesionálním vybavením, čímž myslíme tedy foťák, objektivy, stativy, gimbály, steadicamy a všechno, co k tomu patří. Pro začátek teda byl mi zapůjčen foťák Panasonic Lumix GH5 s objektivy značky Sigma. Ahoj, zdravíme všechny, jsme právě na akci na Friends Festu, na kterou jsme si zapůjčili techniku natáčecí od e-shopu Film Technika. Uvidíte teda záběry, jak natáčíme, já jsem z toho hrozně taková, jak bych to nazvala, musím dělat všechno, do toho ještě musím závodit, do toho musím natáčet, mám tady tým, který mi bude pomáhat držet techniku a koně a všechno ostatní, takže to bude hodně zajímavý. Doufám, že natočíme nějaký dobrý záběry, který se vám budou líbit a doufám, že to nějak vyjde všechno. Ta práce s tím, už jenom když popíšu ty úplně nejzákladnější věci pro člověka, který to nikdy neměl v ruce, strašně moc mě překvapilo, jak je ten profesionální, v úzovkách profesionální foťák těžký oproti tomu mému. Já jsem doteď pracovala zatím jen s fotoaparátem značky Nikon, se zrcadlovkou, navíc s tou nejnižší třídou D3200, která samozřejmě točí ve Full HD nebo v HD kvalitě, ale neumí slow motion, neumí 4K a je to celkově takové, jak to říct, jednodušší video. Už teďka, nebo v první chvíli, i když jsem si vzala vlastně GH5 do ruky, jednak mě překvapilo teda, jak je těžká. Určitě to dělají také objektivy značky Sigma, které jsou velmi kvalitní, ale celkově i to tělo v podstatě je těžší než to moje, což asi je logický. Ale celkově ta práce s tím, to kolik toho materiálu v tom je, kolik skla je v tom objektivu oproti tomu mému, ačkoliv já mám třeba 55 až 300 a tohle je nějakých 35 až 100, stejně prostě ten můj objektiv je o víc jak o polovinu lehčí. Záda umřou asi. Už jenom logicky, samozřejmě jsem blondýna holka, úplně tomu všemu nerozumím, ale už jenom logicky tohleto v té váze je pro mě taky jako překvapení a musím říct, že mě to dává zabrat to natáčení s profesionální technikou, protože je to prostě makačka na svaly, ten foťák udržet to třeba i s gimbálem, nebo i když si to vezmu samotný do ruky, tak jako dá to zabrat. Každopádně ta váha určitě odráží tu kvalitu toho vybavení. Další nějaký jako rozdíl, ze kterého jsem úplně nadšená a ze kterého úplně nemůžu spát, tak je ten slow motion. Samozřejmě slow motion, zpomalený pohyb, zná asi úplně každý z videí, protože dneska bych řekla, že v těch lepších videích se v podstatě nepoužívá skoro ani nic jiného, anebo se toho používá strašně moc, ať už to jsou videoklipy, nebo jakákoliv jiná svatební videa a tak dále. Takže to je něco, z čeho já jsem absolutně nadšená, protože až do téhle chvíle vlastně jediné zpomalení, které pro mě existovalo, bylo z 50 snímků za sekundu na 25, což je vlastně o polovinu. Je to něco nádherného, zvlášť pro mě, já vlastně točím, jak už jsem říkala, koně a jezdecký sport. Jsou tam vidět detaily, je to krásný, je to... Můj sen byl vždycky točit videa, jako točí v Americe. To jako točí prostě intra, jako točí reklamní spoty na závody, furt mluvím o tom jezdeckém sportu. A tohle to mě strašně připomíná tu jejich jakoby high level kvalitu. Takže je to něco absolutně nepopsatelného a už teďka po těch 3 dnech vím, že prostě to potřebuju. Nevím kdy, ale prostě potřebuju to. Právě držím v ruce gimbal Moza Air a k tomu mám Panasonic Lumix GH5 a k tomu mám objektiv Sigma 18-35. S tím budeme natáčet širokouhlé záběry. Na různé detaily si foťák vezmu do ruky a dám si na něj objektiv, tuším, že 40 až 100, aby jsme měli teda nějaké hezký slow motion detaily. Uvidíme, co z toho teda bude. Bude to zajímavý. Těším se na to.
Je to úplně jiná práce a hlavně říkám, ten výstup je totálně, absolutně diametrálně jiný. Ještě jedna věc, kterou bych ráda zmínila, je stabilizace. Ta je potřeba při jakýmkoliv videu, ať děláte cokoliv. Ahoj, takže právě mám v ruce Mozu R s objektivem 18-35 GH5. Dneska jsem s tím točila tady nějaký záběry mezi lidma, plus jsem s tím točila nějaký záběry z arény. S tou Mozou R je trošku složitější pracovat v tom, že chce to grif, aby člověk věděl, jak to chytit, jak to vyvážit, jak to třeba přehodit. Mě třeba chvíli trvalo, než jsem zjistila, že se to přehazuje takhle, pak vlastně ta Moza drží ten foťák zase z druhé strany. To nemám zapnutý, když si to zapnu. Tak a pak vlastně vás následuje ten gimbal, kamkoliv půjdete. Je to super, je to perfektní, strašně hezky se mi s tím natáčí. Kéž bych takový vybavení měla pořád. Musí se s tím umět trošku našlapovat, což mě třeba překvapilo, protože z popisu, kdy všichni říkají jo, to jako je v pohodě, to ti bude jako fungovat úplně samo, tak nefunguje to úplně samo, ale určitě je to práci hodně ulehčí. Já jsem z toho nadšená, je to bezva práce a už nevím, co mám dál říkat, takže takhle to je asi všechno. Překvapilo mě, že je spousta foťáků, který mají svoji stabilizaci nějakou vestavěnou. Například GH5, kterou mám půjčenou, tak dle mýho názoru, pro mě je to aspoň úplně famózní, protože já ten foťák můžu vzít a já můžu točit a ty záběry jsou použitelné. Ve chvíli, kdy vezmu svůj Nikon do ruky, tak ty záběry absolutně nemůžu nikdy použít, protože ten foťák je tam vidět každý milimetr, jak je tam prostě nulová stabilizace, nedají se ty záběry použít, nedají se ani sestříhat, ani když je zpomalím, se nedají použít, je to prostě k ničemu úplně. Navíc občas i z toho stativu, když uděláte rychlejší pohyb, opět je to tam vidět, je to vidět hned v tom videu, nedá se to strašně blbě se to stříhá tak, aby to nebylo vidět. Tohle je perfektní, že prostě GH5 já vezmu do ruky a já s ní můžu jít a můžu s ní ten slow motion točit z ruky, můžu s ní v podstatě, pokud jste šikovnější kameraman, který má trošku jemnější ruce, dáte si pozor, víte, jak našlapovat, tak prostě, když uděláte video z ruky, tak furt to video je nějakým způsobem použitelný. Dá se sestříhat někdy, pokud se vám povede, můžete ho použít i bez jakýkoliv další editace. Pokud pracuji se svojí low-cost technikou, musím si dávat strašný pozor na to, co natočím, jak to zaberu, abych někde nešlápla vedle, abych neudělala rychlejší pohyb a stejně ve finále já můžu de facto třetinu záběru v uvozovkách vyhodit, protože prostě pokud to vezmu z ruky, nebo pokud to vezmu z nějakého levnějšího stativu bez fluidní hlavy, tak prostě třetina záběru se nepovede. Jedno obrovský plus je vyklápěcí displej, který se navíc dá otočit, takže teďka, když natáčím, tak na sebe vidím. Sice úplně nevidím, jak je to zaostřený, ale vidím na sebe a to je důležitý, protože já například, pokud jezdím natáčet reportáže pro svoji internetovou televizi, tak kamkoliv jedu, musím mít někoho sebou. Si si dobře pamatuju, byl to čas 15:08 a je to Karolina Podhájecká a koník BB Disco Dancer. Na závěr tohoto videa bych chtěla říct, že mi zapůjčená technika dala opravdu hodně zkušeností. Když jsem měla zafixováno, že to není jenom o vybavení, ale ono to vlastně je hlavně o vybavení. Díky 3.8 gimbalu například jsem měla úplně perfektně stabilní záběry, daleko lepší než ze mého steadicamu. Dále například díky takzvanému Viltrox Speed Boosteru jsem mohla nasadit objektivy Sigma přímo na Panasonic Lumix GH5. Navíc to snižuje takzvaný crop faktor, o čemž jsem vlastně před tímto natáčení neměla vlastně ani páru. Takže za tuhle zkušenost opravdu klukům z e-shopu Film Technika strašně moc děkuji.
Je pravda, že mi s tím hodně pomohli, nastavili mi nějaké profily na foťák, takže jsem si mohla jenom přepínat ty profily, také mi pomohli dobarvit finální video, za což jim strašně moc děkuji, ale i tak jsem vlastně ze svého výsledku, z toho, co jsem natočila a z toho, jak se to zpracovalo, strašně moc nadšená, jsem z toho šťastná, strašně ráda bych se tomuhle tomu věnovala i nadále. Rozšířilo to moje obzory úplně nečekaně až pro mě a já můžu vám všem jenom doporučit, pokud máte jakýkoliv dotaz ohledně natáčení videa, bez ohledu na to, jestli jste začátečník nebo pokročilý, neváhejte kluky kontaktovat, protože vám opravdu se vším ochotně poradí, vyberou vám techniku takzvaně na míru, tak abyste z ní dostali úplně všechno a já určitě budu se ráda vracet k tomuhle z tomu e-shopu a pro rady ke klukům, protože mají opravdu profesionální přístup. Doufám, že se vám video, které jsme udělali, líbí. Pokud ano, můžete ho sdílet. Budeme rádi, když nám necháte nějaký feedback. A třeba se ještě někdy uvidíme.